Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Slava na výsostech Bohu a na zemi. Modleme se. Všemohoucí Bože, dej ať prožíváme velikonoční dobu tak opravdově, aby se naše spojení se vzkříšeným Kristem trvale projevovalo v celém našem životě. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení ze Skutků apoštolů. Když Petr přišel do Cezareje, Kornélius mu šel vstříc
a padl mu v hluboké úctě k nohám. Ale Petr ho zvedl se slovy: Vstaň, vždyť i já jsem jen člověk. Tu se Petr ujal slova a promluvil: Teď opravdu chápu, že Bůh nikomu nestraní, ale v každém národě je mu milý ten, kdo se ho bojí a dělá, co je správné. Když ještě Petr mluvil, sestoupil Duch Svatý na všechny, kdo tu řeč poslouchali. A žasli věřící obrácení ze židovství, kteří přišli s Petrem, že i na pohany byl vylit dar Ducha Svatého. Slyšeli totiž, jak mluví cizími jazyky a velebí Boha. Tehdy Petr řekl: Může někdo odpírat křestní vodu těm, kteří jako my přijali Ducha Svatého? Pak rozkázal, aby je pokřtili ve jménu Ježíše Krista. Potom ho prosili, aby u nich zůstal ještě několik dní. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Milovaní, milujme se navzájem, protože láska je z Boha a každý, kdo miluje, je zrozen z Boha a poznává Boha. Kdo nemiluje, Boha nepoznal, protože Bůh je láska a v tom se ukázala Boží láska k nám, že Bůh poslal na svět svého jednorozeného syna, abychom měli život skrze něho. V tom záleží láska, ne že my jsme milovali Boha, ale že on si zamiloval nás
a poslal svého syna jako smírnou oběť za naše hříchy. Slyšeli jsme slovo Boží. S vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Ježíš řekl svým učedníkům, jako otec miloval mne, tak já jsem miloval vás, zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li moje přikázání, zůstanete v mé lásce, jako jsem já zachovával přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. To jsem k vám mluvil, aby moje radost byla ve vás a aby se vaše radost naplnila. To je mé přikázání. Milujte se navzájem, jak jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo za své přátele položí svůj život. Vy jste moji přátelé, když děláte, co já vám ukládám. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co dělá jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, protože vám jsem oznámil všechno, co jsem slyšel od svého otce. Ne vy jste si vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás a určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek a váš užitek, aby byl trvalý. Potom vám otec dá všechno, oč ho budete prosit ve jménu mém. To vám přikazuji, milujte se navzájem. Slyšeli jsme slovo Boží. Bratři a sestry, tak jako minulou neděli nacházíme se stále v té části Janova evangelia, kdy se Ježíš loučí se svými učedníky před svým utrpením, tedy v atmosféře poslední večeře, tak jak ji pojímá evangelista Jan. Mluvíme z tohoto pohledu o úryvku evangelia jako o řeči na rozloučenou, o jakési závěti před Ježíšovou smrtí. I z běžného života víme, že když někdo odchází z tohoto světa, tak určitě chce říct věci důležité. Ježíš klade svým učedníkům na srdce
to nejdůležitější, to jim chce svěřit a chce, abychom to také zachovávali. V obou úryvcích ve druhém čtení v Evangeliu nacházíme popis struktury tři rovin lásky. Láska k Otci, ke svému Synu, Ježíši Kristu. Ježíš říká v tom dnešním Evangeliu, jako Otec miloval mne. Tato láska je velmi výrazně vyjádřena v Evangeliích při křtu Páně u Jordánu a při proměnění Páně nahoře, kdy přímo slyšíme z nebe Otcův hlas, ty jsi můj milovaný Syn, v tobě mám zalíbení. Nebo při proměnění, to je můj milovaný Syn, v něm mám zalíbení, toho poslouchejte. Ježíšová oddanost Otci, jeho věrnost Otcově vůli, je vyjádřením jeho zakořenění v této Otcově lásce. Ježíš si byl vědom, že ho Otec miluje. Druhá rovina, láska Ježíše Krista k nám, k lidem. Tak, jak já jsem miloval vás. Ta se v celém evangeliu projevuje celým Ježíšovým životem, jeho veřejnou činností. Vyznačuje se konkrétními skutky lásky vůči člověku, vůči lidem. Učí zástupy, má soucit s hladovějícími, pláče s těmi, kteří přišli o své blízké, činí zázraky, uzdravuje nemocné, odpouští hříšníkům, osvobozuje od svázanosti zlým duchem. A vrcholem této lásky je kříž a Ježíšova smrt. A v tom dnešním evangeliu Ježíš říká jasně, nikdo nemá větší lásku, než ten, kdo za své přátele položí svůj život. Vy jste moji přátelé, když děláte, co já vám ukládám. Tedy jde o konkrétní a výrazný projev lásky. Nic výraznějšího už nemůžeme chtít. Znamení kříže je pro nás tím nejdůležitějším a nejhlubším znamením, že Bůh mě miluje. A pak je tady třetí rovina lásky, vzájemná láska mezi lidmi. Jako jsem já miloval vás, tak se i vy milujte navzájem. To vám přikazuji, milujte se navzájem. Ve všech případech, v těchto třech rovinách lásky, můžeme pozorovat jednu skutečnost, že milovat znamená žít a konat skutky lásky. Je to tedy rozhodnutí, volba žít, volit dobro. Minulou neděli bylo v evangeliu vyjádřeno tato skutečnost obrazem vinného kmene a ratolesti. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti, můj Otec je vinař. Je tady propojeno toto trojí a jasně je tam vyjádřena závislost ratolesti na kmeni a bez tohoto spojení, napojení na kmen, nemůžeme jako ratolesti přinášet ovoce. Odumíráme, usycháme, nakonec jsme odřezáni a hozeni do ohně, pokud tedy přestaneme žít ve spojení s touto Kristovou láskou. Také nám bylo připomenuto svatým Janem minulou neděli, nemilujte jen slovem, ale doopravdy. Dnes si zvláště připomínáme naše bratry a sestry v Kristu, kteří na různých místech světa trpí pro svou víru v Krista. Jeden modliteb za pronásledované křesťany, s kterými se
solidarizujeme a trpíme spolu s nimi, zvláště proto, že ne tak dávno jsme trpěli pro svou víru i my a byli jsme pronásledováni. Snad jsme nezapomněli a snad si ještě vzpomeneme na dobu komunistické totality. Nebo už jsme zapomněli? Občas se v naší společnosti zdá, že jsme zapomněli a že znovu dáváme prostor totalitě možná v trochu jiných podobách. Je totalita minulostí, nebo se zdá, že žijeme v totalitě i dnes? Buďme vnímaví na projevy, které se jeví jako diktatura, totalita, násilí, které se páchá především na křesťanech v celém světě. Také je dnes den matek. Matkám, maminkám dnes patří také naše pozornost, poděkování, uznání jejich důležitého poslání. Všechny je zahrňme do modlitby, ať v Panně Marii mají svůj vzor a čerpají inspiraci. Tento měsíc je mariánský, prožíváme májové. Přicházíme k sochám, obrazům Panny Marie, svěřujeme se pod její ochranu a prosíme, aby nám pomáhala právě opravdově milovat, aby nás učila opravdově milovat, ne slovy a jazykem, ale doopravdy. Amen. Věřím v jednoho Boha.
Bratři a sestry, Bohu záleží na všech lidech a jeho úmyslech je spása celého světa. Proto ho s důvěrou prosme, Kyrie eleison. Prosme za naše sestry a bratry, vysmívané a pronásledované pro víru v Krista. Kyrie eleison. Prosme za ty, kdo se navzdory vzájemné averzi snaží snášet a respektovat. Kyrie eleison. Prosme za mladistvé, kteří jsou zraněni nedostatkem lásky a špatnou výchovou. Kyrie eleison. Prosme za ty, kdo naše společenství podporují, i za ty, kdo se nás straní. Kyrie eleison. Prosme na úmysl této mše svaté, která je obětována za naši farnost. Kyrie eleison. Bože, příteli lidského pokolení, smiluj se a vyslyš naše prosby. Tobě buď chvála na věky věků. Amen. Amen. Se, aby Bůh přijal oběť své církve. Přijmi, Bože, tyto dary a vyslyš naše modlitby, očisti nás, abychom v sobě nemařili dílo Tvé lásky.
a Tvé svátosti, aby v nás přinášely svůj užitek skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní v době velikonoční. Vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus. V něm všechno zastaralé zaniklo, v něm bylo všechno obnoveno, v něm našel život smysl a plnost. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Proto na památku spasitelné smrti tvého Syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Slédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého Syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev,
Naplň ho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, s našimi svatými otci Augustínem a Norbertem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Dominika, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čestá sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Když jsme byli pokřtěni, nepřijali jsme ducha otroctví, abychom se znovu báli, ale přijali jsme ducha synovství, v němž smíme Boha nazývat Otcem, proto se nyní s důvěrou pomodleme, jak nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moci, sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem pozdravením pokoje. Thank you.
beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravená.
Modleme se. Kristovým vzkříšením si nám Bože otevřel cestu ke spáse a svátostným pokrmem nás posiluješ, abychom došli do plnosti věčného života. Dejť v nás tento velikonoční odkaz stále přináší své ovoce. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Slavíme dnes šestou neděli velikonoční. Ve středu slaví pražská arcidiecéze svátek výročí posvěcení katedrály. Ve čtvrtek máme slavnost na nebe vstoupení Páně. V pátek je památka svatého Matěje a apoštola a příští neděle bude sedmá velikonoční. Dnešní neděle je dnem modlitev za pronásledované křesťany na celém světě. Jsme solidární se všemi bratry a sestrami v Kristu a prožíváme s nimi jejich utrpení v duchu slov svatého Pavla o tajemném těle Kristově. Trpili jeden úd, trpí s ním všechny ostatní údy. V závěru mše svaté po modlitbě Regina Celi zazvoníme také na zvony a bude to takové vyjádření také podpory křesťanů na celém světě. Pátek začíná novéna k Duchu svatému. Vyprošujme hojnost daru Ducha svatého církvi i jednotlivým křesťanům. V květnu jsou v naší bazilice májové pobožnosti v pondělí, ve středu a v sobotu vždy po večerním mši svaté. Příští neděli 16. května při všech bohoslužbách, tedy v 8.30, v 10 a v 18, bude sbírka na mzdový fond kněží pražské arcidiecéze. Veškeré informace máte vzadu v bazilice na letácích, je to na tom stolku vzadu na dary, letácích, který je, nese název Podporují svou arcidiecezi a naše kněze, které si prosím vezměte domů a pozorně přečtěte. Jsou tam veškeré potřebné informace ke konané sbírce. Děkujeme. Chceme vyzvat zájemce o přijetí svátosti biřmování, aby se odteď hlásili mně nebo otci Gorazdovi. S přípravou začneme co možná nejdříve. Je tady velká výzva k modlitbě za vyhrocený konflikt na východní Ukrajině s Ruskem, který ohrožuje podle slov papeže Františka celý svět. Myslíme na to v osobní modlitbě a také májové tohoto týdne budou obětovány nebo budeme prožívat na tento úmysl. Také jsme vyzýváni k modlitbě růžence na tento úmysl. Rádi bychom vás pozvali na dnešní chorální nešpory, spojené s putováním ke křestnímu prameni. Přijdou je spolu s naší komunitou také slavit bohoslovci ze semináře tady pražského a promluvu u křestního pramene bude mít spirituál docent Jaroslav Brož. Nešpory začínají v 19.30, budou i online, ale můžete přijít i naživo. Protože jsme rodina, tak vám chci také říct, že mám takovou bolest a starost o svoji desetiletou neteř, která je hospitalizována s ledvinami a je to také důsledek covidu. Je to docela vážné, tak vás chci poprosit o modlitbu za ní a děkuji všem, kteří mě už různě píšete, že se za ní modlíte. Přeji vám požehnanou neděli a přijměme Boží požehnání do celého týdne. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Aleluja.